Ahoj přátelé, já jsem Regolo a vítám vás u dalšího dílu ze hry Ark Survival Evolve a máme tu další díl a jak vidíte střechu furt nemáme, takže je potřeba s tím trošku pohnout, aby jsme mohli udělat kousek další práce a hlavně, aby jsme mohli se jít podívat po prvních dinosaurech, které budeme potřebovat. Z začátku vlastně hlavně asi pro maso, aby jsme měli lepší jídlo než nějaké bobule. Tak, jdeme na to. Podívám se, co můžeme vyrobit. Tak, můžeme si vyrobit první truhlu, takže já bych si tu truhlu asi vyrobil, ať si do ní nahážeme věci, které budeme postupně chtít. A i ohniště můžeme vyrobit. Tak, truhlu si teď někam položíme. Asi v tuhle chviličku je jedno kam úplně přesně, protože si myslím, že se stejně budeme stěhovat. Tak, položíme si i to ohniště. A já jsem vyrobil dvě. Aha. No nevadí, tak si dáme tady do rožku. Vůbec nevadí, že máte ohniště tady na té slámě, jo? Jako, fakt se toho nebojte. Normálně, aha, já můžu sbírat i to, co je pod tím. Tak normálně, když do toho dáme do ohniště buď třísky nebo dřevo a dáte zapálit, tak hoří. Oheň je dobrý mít hlavně tam, když je vám vlastně někde zima, takže vás může zahřát, může vám přinést trošičku teploučka do života. Tak další věc, kterou ještě si můžeme vyrobit, tak je pochodeň. Když přijde noc, tak vlastně vy, když máte pochodeň, a si můžu vzít tady někde do ruky, že jo, dáme si ji třeba tady někde, takže můžu si rožnout. Na některých dinosaurech můžete mít pochodeň v ruce, osvětlujete si vlastně okolí a taky to vydává trochu tepla, ne moc, ale trošku. Takže i to vám může pomoct, hlavně když jste někde v zimě, tak jak začnete mrznout, tak vám začne ubývat život. A tady ta prskavka, to je kostým, a je to kostým právě pro tu pochodeň. Takže teďka, když zapnu pochodeň, tak máme v ruce prskavku. Taková blbost, ale potěší to. A podíváme se, co dál můžeme vyrobit. Co my potřebujeme teďka vyrobit? Já bych teda zvýšil ty stěny určitě o jedno navrch, ať tady máme víc prostoru a necítíme se tady trošku. Dáme si trochu do života. Necítíme se trochu, na šestce to mám, stisněně. Tak, tři jsme si vyrobili, podíváme se, co nám chybí. Tak, dřevo máme dost, takže třísky a vlákno. A vidíte, že mám trošku žízeň, takže buď stojíte, prší a dáte Ečko, nebo vlezete do vody, dáte Ečko, napijete se. Takže třísky potřebujeme, takže krumpáč. Něco natěžíme. Teď na tom začátku si ukážeme krok za krokem, nebudu hrát moc mimo, ale potom v dalších částech hry asi budu dělat nějakou přípravu, aby jsme, tak to už mám toho dost, aby jsme nestrávili vlastně celý natáčení jenom tím, že těžíme. Můžeme si klidně udělat těžící díl, když půjdeme na nějakou novou surovinu, ale asi bych to zase tak nepřeháněl. Tak. Těch asi bude moc. Tak jich uděláme asi 8 zatím. Přepneme se mezi tím do inventáře, vyhážem věci, které nepotřebujeme. Tohle zatím nepotřebujeme. To se nám hodí, ohniště dáme si když tak do truhly. Tohle se nám určitě hodí. A
Uvolníme si trošku místa, semínka taky zatím nepotřebujeme. Tak, jak jsme na tom s hmotností? Přidáme si do hmotnosti. Super. Tak a mezi tím, než se nám to ještě dovyrobí, tak my budeme určitě potřebovat tady ten kožený spací pytel, takže si ho dáme. Látkovou košili, tady to první oblečení a určitě si dáme měch na vodu. Tak. No, když něco vyhodíte, tak vlastně se tady vyhodí takovýhle balíčky a po nějaké době se vlastně despawnou. No, nad jednou věcí jsem docela dlouho laboroval. Tak, já zkusím, co tady ještě můžeme vyrobit. My tady nemáme žádnou šikmou rampu k tomu vstupu nahoru. Není tam něco tady z tohohle materiálu? Je. Nakloněná dešková střecha. To už jsou dřevěné věci. Já bych nechtěl pospíchat až tak šíleně dopředu. Zkusíme si, jestli půjde vyrobit. Jestli tam půjde položit, protože mám pocit, že možná ne. Ale bylo by to super. Tak na druhou stranu, tak pojď sem. No, abych tady musel něco vymyslet k tomu. Ne, teď jsem si udělal druhý dveře, tak nic. Tak, a dlouhodobu jsem hledal, nebo vůbec než mě napadlo, když jsem hrál ze začátku, že se mi to občas položilo obráceně vlastně tím, a tou slámou ven, tak ečkem můžete měnit vlastně to položení na jednu na druhou stranu. Tak nahážeme to sem. A ještě jedna nám chyběla. I když tady bychom mohli dát, tam nic neproletí, aspoň tam bude mi denní světlo. Tak ne, dáme tam to. Jo? Když to předělám přes něco, tak se to rozbije. A vyrobíme si teda střechu ještě. A kde máme? Tady. 10. A ještě si ho dám, zase vytáhnu. Jo, když tady mám vytáhlý nějaký ty itemy a pak je kliknu znovu použít a jsou to vlastně výrobní, tak se začne vyrábět, tak je dobrý si je odsud někdy vyhodit pryč, aby se to právě nezačalo vyrábět. Tak já si tady dám tady na tu šestku teďka tady tu střechu. Tak. A to chci takhle. Hop. Hop. Tak jak vidíte, háčkem první den pořád, 21 hodin, 18 minut. Takže přichází noc, máme krásný měsíc. Já mám teda detaily nebe vyplíte, že není moc mráčků. A to kvůli tomu, že jsem měl teď na serveru, kde jsem problémy s rychlostí, s padáním hry. Ale podle všeho, co jsem zatím dohledal informace, to snad nebude tím nebem, nebo tou oblohou, ale mělo by to být nějakým módem, který by měl dělat takovéhle problémy. Tak. Vlákno nemáme, vlákno. Tak vidíte, jak už začíná být tma. A není to teda jak v jiných hrách, že ve tmě se objevují příšery. Ty příšery jsou tady celý den. A jsou samozřejmě dinové, který žijí jenom v noci, nebo vím aspoň o jednom, který tu je.
A jinak ke hře, když vlastně budete hrát a budete potřebovat nějaké informace, tak existuje Wikipedie, která má opravdu moc informací a všechno tam najdete o jednotlivých dinosaurech, jak je potřeba ochočit, co k tomu budete potřebovat. A potom jsou ještě různé kalkulačky, do kterých si právě zadáte nastavení serveru a ukáže se vám, jak dlouho podle nastavení serveru musíte, budete tamovat, jestli je to prostě třeba na 3 hodiny, na 3 minuty, anebo na 2 dny. Jo? Takže i v tomhle je to super. Tak, já dám zatím vyrábět zase. Dál tady ty. A jinak základní vlastně možnosti stavby, buď položíte tady tu podlahu a pak můžete vlastně na ní stavět, nebo jsou potom nějaký základy, můžeme se podívat tady do těch receptů zase. A u těch základů je můžete pokládat, jak chcete. Tím jste schopni nějakým způsobem udělat tvar té budovy, ale pak ta střecha, jo, něco potom vychází hůř. Teď jsou módy, začínají se objevovat už propracované módy, které dodělávají vlastně nové textury, ale nové možnosti, takže doufám, že potom půjde fakt dělat třeba hezčí mosty, ty už jsou teda, jo, ale teď ten jeden mod, který vím, že existuje, tak ten dělá, vlastně můžete stavět hrady, jo, takže máte různý okrasný okna a takovéhle prostě věci, máte tam víc druhů toho kamene. Ještě jsem to neskoušel, ale na tom serveru právě, kde hrají, tak tam to je a vypadá to hodně dobře. Takže my budeme potřebovat určitě prak na ochočování vlastně dinosaurů. Sedlo, až budeme potřebovat, tak si uděláme. Tohle můžeme klidně otevřít, protože taky to bude potřeba. Tak. A z tohohle nás zajímá v brzké době postel. Potom nás bude určitě dřevěný kýj. Zatím ho nepotřebuju, protože máme oštěp, budeme používat oštěp. Určitě bolu na ochočení prvního lítáka. A potom tady máme vlastně někde dřevěné věci. A ty nás hodně zajímají. Luk a šípy, to bude vlastně taky první nějaká lepší zbraň. Ale dřevěné základy, dřevěná stěna, dřevěný strop, zároveň dveře. A tohle je ten základ, podle toho vlastně potom se staví. Tak, rampa. Pilíř, klidně tady ty šikmý stěny si tam můžeme dát. Klec to nebudeme potřebovat. Žebřík, ten asi potom potřebovat budeme. Dobrý jsou tady ty zdi ze špičatých, vlastně tady ty zábrany proti dinosaurům. Hodně se to používá, když si chcete oplotit, dá udělat jako plot, co nejjednodušší. A tady dřevěný okyní rám. A už nemám body. Tak, bych to zatím nechal takhle. Já to moc teda stejně nechci stavět kvůli tomu, že bych chtěl opravdu začít těch prvních pár dílů, že budem tady jenom v té slámě, takže mít takovou dobu slaměnou. A udělat si nějaký základní věci tady pouze právě s tou slámou. Tak. Hop. A řekl bych, že máme všechno. Vy možná nic nevidíte, já se omlouvám. Já hned rozdělám oheň. Tak dáme si tam nějaký dřevo. Když zhoří dřevo, zůstane dřevěné uhlí. Doporučuji nevyhazovat, schovávat někam do nějaké truhly, protože ho potom budete potřebovat a budete ho potřebovat pro zajímavé věci. A to jsou potom střelné zbraně a různé další recepty, které vlastně budete mít. Tak, já teď teda do levelu si moc přidávat nebudu, protože, jak jsem říkal, chceme postupně jít dál tak, jak bude potřeba. Akorát, co si teda tady bych chtěl udělat, tak tu rampu. Což je tady. A nemám třísky. Tak se vydáme ven, snad nepotkáme žádnou obludu. Ještě uděláme tedy nějaký třísky.
Tak pod krumpáčem v liště dole vidíte, že mi tam vlastně už je polovina. Polovina pryč. Ten krumpáč se po určité chvíli rozbije. Rozbíjí se většina věcí tady ve hře, takže pozor, když máte nějaký oštěp nebo luk a jdete po nějakým dinosaurovi, tak se vám může rozbít, takže mějte s sebou i nějaký materiál, případně na opravu. Tak, zkusíme teď na tu rampu. Tak a budeme to brát tak, že... No tak, takhle to chci. Op. Jo, už to bude líp se nám tam chodit. Šup. Budeme to brát tak, že tady ty první díly budou opravdu doba slavněná. A doba slavněná bude, řekněme, prvních 4-5 dílů, kdy zkusím něco základního tady udělat, vymyslet. Tak já střechu mám. Takže zbytek si tady nahážu věci, co nebudu potřebovat. Tak. Kámen zatím. Přemýšlíme, jestli si mám dělat nějakou ohrádku. A asi si potom udělám, protože mám něco v plánu. Já jsem si chtěl opravit ten krumpáč. Tak, oprava. K tomu budu potřebovat asi dřevo. Kamen, ano. Normálně neukáže se tady toho, kolik bohužel je potřeba na opravu. Jo, tady asi bych řekl, že jeden na tři. Ale takhle si vlastně nástroj opravíte, nemusíte si ho vyrábět znova. Tak přehážeme všechno sem, co nebudeme potřebovat v tuhle chviličku. A no, ještě budeme potřebovat oštěp. Dřevo, vlákno, takže... Dobře. Dřevo, výroba. Takže vyrobíme si oštěp. Pokud můžeme, radši dva, protože kdyby se nám jeden zlomil, oštěp se vám stakuje, takže je to... je to dobrý. Jo, dáme si ho semka, mám tady dva oštěpy vlastně v ruce, který když jeden rozbiju, oštěp můžu taky házet, takže... abych měl tu jistotu, že tu zbraň mám po ruce. Tak, co dál? Můžeme si vyrobit čepec. Tak, takže já si to vlákno ještě dám sem taky. Můžeme si vyrobit kalhoty, budeme mít první oblečení. Co se týká oblečení a různých staveb, sedel, zbraní a tak dále, tak většinu věcí si tady následně můžete obarvit, změnit vlastně barvu. I dinosaury můžete překreslovat, přebarvovat. Takže si myslím, že to je taky zajímavé. Tak, pro tohle už potřebujeme kůži, musíme zabít nějakého dinosaura. A já se koukám, že začíná mít velký hlad. Tak jdeme do inventáře. Já. A oblečeme si. Torzo. Nohy. Hlava. A ještě potřebujeme boty a vlastně tady ty rukavice. Jak vypadáme, když jsme oblečení? Tak dáme káčko, ať se podíváme z dálky. Aha. Jdeme. Aha, mám zrovna zhasl ohýnek. Tak tam dáme další dřevo. Tak vypadáme takto. A tady máme brýle. Zase je to brýle nerda, kostým. A ty můžeme vlastně dát na tu čepku. A my teďka vidíte, že už mám místo toho brýle. Když byste je chtěli z toho vyjmout, tak pravý tlačítko remove kůže. Jo?
Ale já si je nechám, mě se to docela zamluvá, když mám brejle. Tak. Vrátíme zase tady ten pohled. A hodíme do truhly odsud, ano, tohle sem hodíme. Asi potom nebudeme potřebovat, ale hodíme sem zbytek tady těchto věcí. Ať to máme co nejméně. Jídlo se bude kazit, ale to si dáme sem. To si dáme sem, ohniště si dáme sem. A já myslím, že z ostatní věci, kromě nějakého jídla, můžeme vyhodit. Takže očko. Jídlo určitě nazbíráme další, tady zase takovýhle hlad nemáme. Takže trošku se najíme. Máme pochodeň. Myslím, že mažnout. A projít se tady po okolí. Už začíná být docela světlo. Tak já jsem přemýšlel ještě se pojám tady, co jsem chtěl vlastně vyrobit. Já jsem chtěl vyrobit ještě potřebu kůži. Prak. Aby jsme mohli vlastně začít s tím, že ochočíme si nějakýho dinosaura. Takže bychom měli něco ulovit k jídlu. Tady byl teda už nějaký masožravý dinosaurus. Předtím, tak jestli se nedá... už jde po nás. Diplosaurus. A to vidíte, jak po nás plive. 72 level, tak asi zdrháme, protože to si myslím, že nedám. To jsme trošku... To bychom trošku schytali. Už jde za náma. Kdyby na nás plivl, tak vlastně nás oslepí, takže budeme vidět takovou zelenou tmu. Tak. Hop. A mám už něčí věci, jo, tady vidíte. Potvora. No. Naštěstí se tady buguje. Au. Už jsme slepí a už asi umřem. Já vůbec nevidím. Jsem někde ve vodě. Tak naštěstí nás minul a schovám se doma, protože tohle tentokrát nedám. Op. Uf. Tak rychle se dojíme. A snaží se nám to tady rozbít. Snad to přejde hlad. Tak rožnem si. Já doufám, že jste aspoň něco viděli. Ale asi noční dobrodružství necháme na příště. Pardon. Tady jsem. Udělal trošku nepořádku. Tak zapojáme, kolik je hodin. 4:30, za chvilku by mělo svítat. A myslel jsem si, že v tomhle díle aspoň trošku se ukážeme. A nic, ten na nás čeká, chlapec. A já myslím, že ho nedáme. Tak, už začíná být světlo. Třeba se nám zadaří první úlovek, když je takhle buglej, už je celý od krve, myslím, že ho zabijem. Wow. Posmrtná křeč trošku.
Tak, pěkně si ho otáhneme, ať si můžeme pokochat mrtvolkou. Takže tohle je náš první úlovek, 72. Dilophosaurus. Prostě dilo. Úplně stejně tak, jako když děláte vlastně dřevo, třísky nebo kamen, tak sekirkou 11 masa, 5 kůže, krumpáčem, pardon, a sekirkou, rukou to jde taky samozřejmě sekirkou, je to obráceně, zase víc kůže, méně masa. A my potřebujeme víc kůže, takže aspoň trošku. A přátelé, máme druhý den. Jak vidíte, o tom jsme se vůbec nezmínili. Jsou tady nějaké věže, když to tak řeknu. A pokud se dostanete ve hře dál, projdete jeskyně a získáte nějaké artefakty, tak u těch věží můžete vyvolat obrovské monstra, které potom můžete porazit a mít obrovský úspěch. Tady ty zelený, modrý, červený, zlatý a tak dále, ty světýlka, to jsou vlastně dropy, které padají a vy potom následně za ty dropy dostáváte, nebo z těch dropů, když k tomu přijdete a vyberete, tak tam jsou nějaké odměny. Tak, trilobit, krásný, a myslím si, že pokud se nám podaří, tak bych ho, protože z těch padá zajímavý materiál, takže máme druhá potvora, mrtvý trilobit. Chitin a ropa. To jsou věci, které se nám můžou hodit. Bílá perla. Tyjo. A ten drop je docela brutální. Z jednoho 140. A tak to možná trošku ještě upravím. Toho dropu je docela fakt hodně z tohohle potvoráka malýho. Ale ropu, perly, tyhle věci se nám budou určitě hodit. Tak, podíváme se, co vyrobíme. 25 kůže. Tak budeme ještě něco potřebovat zabít, než vyrobíme tohle. Ale my si určitě uděláme prak. Dřevo 5, 22 vlákna. Doděláme si oblečení. A uděláme ještě malý, opravdu malý průzkum. Aby jsme koukli, co tady je. A jinak taky bacha na vodu. I ve vodě je život. Vidíte rybičky? Ty můžete chytat. O, teď bych si zachytal, tady je hodně. Ale můžou tam být i krokodýly, hadi, piraně. Fakt, pozor, kam plavete. Tak, to, co já hledám, tak je první dinosaurus, kterýho bych si chtěl ochočit. A chtěl bych vědět, že se nám to v příštím díle podaří, ale zatím ho tady nevidím. Oh, tam už máme zase nějakého dinosaura vzadu, vidíte, jak loví ve vodě. A tady. Tak. V brzké době chci ochočit i ptera. Ale tady nás zajímá hlavně Dodo. A v tuhle chvíličku si ho jenom zabijem. Jak vidíte, krásně jsme zabili. Dodo je po bobulích asi první potvůrka, z které budete získávat maso. A ten je docela hezký, ne? Ops, vidíte, zlomil se mi oštěp. Tak. No tak, šup.
Tak, máme dost kůže, vrátíme se zpátky. A k těm dodům. Dodo vám bude dávat vajíčka, v začátku budete používat třeba i k tomu, že nebudete chtít vařit, tak budete mít s sebou vajíčka. Oni jsou teda těžší na váhu, ale zase vám dají dost energie a já jsem dost často používal z začátku, protože když máte těch dodů třeba pět, tak opravdu, jo, vidíte, když jsem utíkal, tak jsem se unavil. Teď dole se objevila taková ikonka, zkusím to znova. A kdybych dál utíkal, tak no mé omdlím, spadnu a ležím. Můžou mě zežrat. Takže je občas potřeba si hlídat a případně přijde nějaký budík do staminy. Tak jsme doma. Schováme si kvéčkem sekirku. Podíváme se, co můžeme teda vyrobit, co nemáme. A to je spacák. Spacák je na rozdíl od postele. Je v něm trošku zádrhel, a to v tom, že když umřete a narodíte se vlastně nebo spavnete se znovu na tom spacáku, tak ten spacák se despawne, takže on je jenom pro jedno použití. Je dobrý ho používat na vor, když máte vor postavený, je dobrý třeba když jdete do jeskyně, tak před tu jeskyni nebo v jeskyni si ho položit, ale potom když tak sebrat, nechat ho ležet. Jo, takže spacák je výborný na to, že když umřete, tak se už díky němu narodíme tady. A nemusíme se narodit, protože pokaždý je to náhodný, i když v tom okruhu, ale pak musíte utíkat a pokud potkáte na pláži Rexe nebo nějakého masožravého většího dinosaura, tak je to docela problém. A tady s tím spacákem bych se s váma rozloučil. Máme za sebou druhý den v Arku. Zatím jsme neumřeli. Máme 7:37 ráno a v příštím díle bychom se pokusili už ochočit prvního dina. Budu všem říkat dinové, tak mi neříkejte potom, že to jsou ptáci, nebo ale v příštím díle už bychom se měli dostat k tomu, že si zkusíme ochočit prvního dina a podíváme se, jak na to, jaký jsou ty postupy. To je zatím vše, mějte se hezky, přátelé, a těším se příště. Ahoj!